Kameňák dne Romana Holého. František Sklatov se po velmi náročné noci probudí u rybníku. Je opilý a náhle se mu zjeví duch a říká: Františku, mohu ti splnit 3 přání? Prosím, řekni. Já bych si strašně přál, aby tady místo toho potoka, tam místo té vody tek rum. A stalo se. Františku, máš ještě 2 přání. Já bych si hrozně přál, aby plnej ten rybník tady byl rumu. A stalo se. No, Františku, máš ještě 1 přání. Nezaváhej. Nalej mi panáka rumu a vypadni.